Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme content, který ještě není dostupný v GTA Online, ale je součástí nového DLCčka Los Santos Drug Wars. Všechny tyto videa a obrázky nejsou moje, autory videí vám dám do popisku a ty autoři jsou Wildbrick, Tess a Floorball. A jejich účty na Twitteru vám dám do popisku, ale než se na to vrhneme, byl moc rád za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. A jako první věc si ukážeme vánoční předměty, protože vánoční update by měl vyjít ve čtvrtek. A první věc bude hledání sněhuláků. Po celé mapě bude 25 sněhuláků a když všechny sněhuláky zničíte, tak získáte nějakou odměnu, a to peníze a outfit sněhuláka. A ten outfit vypadá takhle. Rochtáři si taky klasicky pro nás připravili dárky, a to na Štědrý den a na Nový rok. Tenhle rok dostaneme dvě čepice, a to přesně tyhle čepice, které teď můžete vidět. Jako dárek získáme taky novou zbraň, a to Candy Cane. Na Nový rok získáme taky brýle, a to v Gold verzi a Silver verzi. Jako další věc tu máme 50 místní garáž, která bude stát 2 740 000. Tu garáž si budete moci nějak upravit a každý to patro si budete moci upravit zvlášť. Takže jedno patro můžete mít do červena a druhý zase třeba do modra. A na střeše bude i venkovní posezení. Ve hře se taky budete moci stát taxikářem, stačí dojet na tuhle lokaci, přehraje se cutscena, která vám to vysvětlí. No a potom vám hráč řekne, že má pro vás zákazníka, vy pro něj dojedete a odvezete ho kam on chce. Jsem rád, že jsem vysvětlil, jak pracují taxikáři, protože doteď jste to určitě nevěděli. A taxík si nově budete moci i koupit ve Varastoku, a to za 487 tisíc. Další novinkou je prodávání drog dealerovi. Ten dealer se vám ukáže na radaru, je to ta fialová ikona a když tomu dealerovi přijdete, tak mu budete moci něco prodat. Další novinkou je Stash House, v téhle novince budete vykrádat domy. Jaký dům budete vykrádat, vám napíše Gerald a mám pocit, že vykrádat dům budete moci jenom jednou denně, ale to si vůbec nejsem jistý. Každý dům bude mít právě pro mě nějaký dealery, které musíte zabít. A pak vám hráč řekne, ať odemknete safe. Ale nejdřív musíte najít kód, který se nachází někde v domě. No a až to budete mít, tak odejdete z domu a získáte 31 tisíc. Další novinkou bude Gunven. V tomhle Gunvenu si budete moci koupit třeba Railgun. Ano, Railgun přidají Rockstarři normálně do GTA Online, ale nebojte, je to o trochu slabší verze než je normálně v singleplayeru. A dále si tom Gunvenu můžete kupovat i různé skiny na různé zbraně. A to především na nůž a baseballku. U něho si taky budete moci koupit granáty a vesty. A poslední novinkou, kterou tu mám, je Gcash. Kde se nachází Gcash vám napíše Gerald a jednou denně si pro tu krabici můžete dojít. Ty krabice měly být náboje, snacky a nějaký peníze.
No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byli potřeba za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud jste to podpořit, tak se můžete stát členem. Jaké cookies? Pegasus, Infinity, Roxy, Paris, Rudolf Lauko, Mandy, Aldermana, Matěj Veselý a Bigomians. Díky, mějte se a ahoj.